Strana 53, cvičení 6. Vypočítejte z paměti, ale opravdu. Přerušte video a z paměti počítáte. Tak, jak jste si pomohli u Ačka? 60 krát které číslo rovná se 480 tisíc. Takhle si pomůžeme dělením. Takže když to vydělíme, hrajeme si tady trošku s nulama. Tudle nulu, tudle nulu pryč. Takže to máme jako 48 děleno 6, 8 a tady jsou 3 nuly, 8 000. Tady u B, tak to je jednoduché dělení. To je jako 390 děleno 3, takže to je 1, 3, 130. Jak je to tady? Tady mohl být problém. Protože jste to mohli začít násobit, ale v takovémhle případě si dělení pomáhá samo. Takže dvě nuly pryč, dvě nuly pryč a máme to 36 děleno 6, 6. No a tady jste násobili 3 x 7, 21 a 1 druhá třetí nula. Tak, malůvky dáme pryč. Jo, tady jsem to smazal až trošku moc, takže co jsem to tam měl? 8000. Tak, tady ty malůvky a podíváme se na řešení. A já jsem tamhle ještě jedno zapomněl. Tak, a máme to dobře? Takže já jsem ty příklady vypočítal dobře a vy tady jste doplnili 10 000, jsem 90, 600 a 4500. Tak, máte hotovo? Já si myslím, že ano a že jste to měli správně.